Plesová sezóna je v plném proudu a stále více oblíbenější a snad již velmi tradiční jsou vystoupení žáků 9. tříd v krásných dlouhých bílých šatech a oblecích. Žáci tančí jak na moderní hudbu či hudbu společenských tanců. Oblíbené jsou také klasické polonézy na vážnou hudbu. A na tuto kartu v letošním roce vsadil choreograf Ondřej Knápek z Velkých Bílovic a společně s žáky základní školy ve Velkých Bílovicích nacvičil nádhernou polonézu. Jsem studentem Akademie muzických umění v Praze, studuji magisterské studium se specializací na pedagogiku tance a jsem choreografem letošní polonézy ve Velkých Bílovicích. A ty jsi vlastně i tanečník z Velkých Bílovic, takže kde jsi tady působil? Takže začínal jsem na základní umělecké škole, poté jsem působil v taneční skupině Balance a nyní máme takovou Balance rodinku a scházíme se starý Balance a když máme chuť, tak si spolu zatrénujeme. Tady ta polonéza, byla to tvoje prvotina, co se týká vlastně žáků 9. třídy? Já jsem byl osloven už jednou sdružením rodičů a přátel školy v covidu, jenomže tím, že nebylo umožněno nám se scházet, takže polonézu jsme nenacvičili, měli jsme asi 3 nácviky, a letos teda jsem byl osloven podruhé a nácviky probíhaly v pořádku a všechno bylo v pohodě. Na jakou skladbu se můžeme těšit a jak vznikl ten nápad vlastně na choreografii a na skladbu? Ano, tak já jsem tančil v Národním divadle v opeře Evžen Onegin a tam jsem slyšel krásnou polonézu, takže jsem se rozhodl, že já mám rád klasickou polonézu, takže budou deváťáci tančit na polonézu z opery Evžen Onegin od Čajkovského a poté budou tančit na valčík na krásném modrém Dunaji od Johana Strausse mladšího. Letošní polonézu jsme začali nacvičovat v říjnu a myslím si, že zkoušky byly zábavné a užili jsme si to všichni. Co to pro vás jako pro hochy vlastně znamená, když máte tančit a třeba zrovna takový vážný tanec, jako je polonéza? No tak prostě, že ukončujeme tu školu a prostě takový ten konec, no, že se loučíme odtud. Třeba pro vás rytmicky, jako pro kluky, je to třeba složitější ten nácvik než pro děvčata? Tak jak pro koho? Třeba ten, kdo hraje na nějaký nástroj nebo chodí utancovat, tak je to určitě jednodušší, záleží jak kdo. No. Když se oblečete děvčata do těch šatů, jak se vlastně cítíte? Já si myslím, že každá šaty vybírala tak, ať se v nich cítí skvěle, takže si myslím, že dneska nám to všem sluší. Co byste vzkázali vašemu choreografovi? Že mu děkujeme, že to s náma chtěl nacvičit, za jeho trpělivost a za to, že skutečně se mu chtělo to s náma dělat a je to moc hezky, takže mu za to moc děkujeme. Ples pořádá Sdružení rodičů a přátel školy a je vždy nabitý programem, hudbou, tombolou a hlavně je velmi oblíbený. Na podrobnostích jsme se zeptali spoluorganizátorek Radky Čechové a Hany Teturové. Pro nás s Radkou, kterou to pořádáme, je to náš 3. ročník, je to vlastně po covidový. Takže už jsme v tomto jistější, už víme co a jak a myslím si, že nás jako už nic nepřekvapí, teda doufám. Na dnešní večer je připravená klasicky standardně polonéza 9. ročníků a potom máme určitě se bohatou tombolu, na kterou bychom všechny rádi pozvali a hlavně poděkovali sponzorům, protože i letos se nám sešlo hodně cen, takže jsme za to moc vděční a děkujeme. Vy máte tento ples opravdu ve velkém stylu, takže jak dlouho trvaly ty přípravy a kdo všechno se na tom podílel? Tak přípravy většinou opravdu začínají s tím školním rokem, to znamená září, domluví se děti, které spolu tančí, pak se domluví ten, kdo jich učí tu polonézu, domluví se zkoušky a my potom pracujeme na tom, aby jsme si s důvěrníkama za každou třídu ve třídě domluvili a rozdělili, kdo koho osloví v rámci sponzorů a díky tomu právě máme tu tombolu tak bohatou, protože nás na to je hodně. A kdo vám pomáhal s výzdobou? S výzdobou nám pomáhá Hanka Osičková, které bych strašně moc chtěla poděkovat, protože už to dělá 3. rokem a vždycky má rozpichané prsty, takže je na to strašně šikovná a jinak si to organizují deváťáci. Kromě polonézy, která je teda vrcholem tohoto plesu, tak si můžou zatančit na dechovku. Jako klasický už za to jsme taky rádi, nám hraje dechová hudba Lácaranka a moderní střídáme, tentokrát je to kapela Hanky Pregertové. Jak je tento ples oblíbený? My doufáme, že je oblíbený velmi, protože dnešní čísla tomu napovídají, že opravdu máme plný sál a dokonce plnou galerii, což v věku nebývá úplně běžné, takže jsme za to samozřejmě rádi a jen tak dál.
starostko, co pro město Velké Bílovice znamená školní ples? Tento ples je určitě pro naše město výjimečný. Je to prostě skutečně nádhera, když vidíte ty děti, které dnešním dnem vstupují do takového společenského života. Má tento ples vždycky bohatou účast, protože je tady spoustu rodinných příslušníků těch tančících, takže je velmi příjemné, že tady vidíte i tváře, které se běžně plesu neúčastní. A tím, že je ta účast taková hojná, tak samozřejmě to není organizačně úplně snadné. A já moc děkuji všem členům Sboru pro občanské záležitosti, kteří se podíleli na této organizaci, protože to skutečně není úplně jednoduché. Nejedno oko rodičů zůstalo suché a žáci s choreografem sklidili obrovský aplaus, stejně jako si zaslouží obrovský aplaus i organizátoři. Přejeme spoustu energie a nápadů do dalších ročníků.